Tak jo, vrci, jsme tu zpátky. Přijde to Spaytrick a já jsem dalšího videa a dneska to máme zase Harry Potter hulka. To prostě dovolilo spát, že jsem vám prostě chtěl ukázat showcase prostě téhle úžasné hulky. Chápete, mě to prostě zklamalo, že jsem vám neukázal prostě potenciál Harry Potter hulky. A dneska jsem na to už konečně došel. Spravil jsem to, funguje to, střelil jsem tady třikrát. Totální bomby tady, zase to smrdělo, tak jsem se otevřít okno zase. A asi ho musím zase otevřít dneska zase znovu. Takže borci, doufám, že mi jde dobře slyšet a vidět. Takže budu muset dát like a odběr, protože jsme blízko 300 odběratelů, chybí nám jeden odběratel. Takže když dáte ten jeden odběr, tak budu moc šťastný. A ještě chci říct, že jsem si všiml jedné také věci. Máme spolu pěkný beef, lidi, máme spolu pěkný beef. Takže akorát ty pozor, já tady mám připravenou tu svou hulku. A já můžu zapnout a můžu vás tady tímhle vystřelit. Protože se podívejte na tohle. Chápete to? 79% lidí se dívá na mé videa bez odběratele. Chápete, jaký hřích toto je? Chápete to? Tak to prosím napravte, nechcete mě naštvat. Jsem Lord Patrolord, takže vás klidně může zabít. Jo? Takže pozor. Tak jo, jdeme se dovehnout. Skončili tím, že jsme chtěli udělat nějaké to kouzlo, jak jsme tady měli. Takže se tady podívám. Jo, nuda. Toto je pěkně zajímavé. Toto na vás použiju, pokud nedáte ten odběr. Takže jdeme na to. Takže vezmem si svou hulku. Počkej, nuda. Jo. Tak, máme kus papíru. Půjdu za mnou trošku blíž, jej tak je to plné, tak to musím trošku zadělat, ať to vypálí. A jste připraveni, jsme připraveni. Takže boys, tady je Lord Patricord, se připraví na výpal kouzla Avada Kedavra. Avada Kedavra, let's go! Představ si, že tady diskuter faroušek nějaký, který nemohl mě odběr, a udělám tohle. Počkat, musím se vyhapovat. Good luck boys, Bishma a Akbar. Avada Kedavra! To prr! To mi neříkejte, to zase nefunguje. Dnešní zklamání zase nemůže být. Fanoušku, jestli máš poslední šanci, jestli nedáš odběr, tak na tebe pošlu kouzlo Avada Kedavra. A ty víš, co to je! Nedáš to odběr? Jak rybo? Avada Kedavra! Avada Kedavra! Let's go! Ty to vypálil, let's go! Oh my days. Tak, první kouzlo bychom měli. Let's go, už to funguje. Dále bychom měli krucílo, což je kouzlo, které přináší bolest. Jo. Takže asi také jako trošku, jakože, jak to říct? Týrání, tak! Takže teďka můžu vyhrožovat fanouškovi, jak mi dá odběr. Takže že řeknu, dáš mi odběr? Nedáš krucílo a bude ho všecko bolet! Takže jdeme na to, let's go! Tak jo. Zapneme. Krucio, takže jenom takhle švihnu, jo? Tak jo, jde na to. Já zde fanoušku. Mám pro tebe poslední nabídku. Toho předtím jsem zabil Avada Kedavra. To asi možná víš. Ale tebe udělám výjimku. Dávám ti nabídku. To se docela rýmuje. Jestli mi nedáš odběr, tak použiju na tebe také jedno kouzlo, které tě bude bolet. Do té doby, až mi budeš přát, abych na tebe použil to Avada Kedavra. Takže máš poslední šanci. Dáš mi odběr nebo nedáš? Nedáš? Dobrá, jak chceš. Krucio! Wow! Krucio! Wow! Ty jo, ještě bychom mohli zkoušet nějaké kouzla tady. Alohomora jsme chtěli, to jsme zkoušeli jako první, tak jdeme na něj.
vezmeme tolik papíru, boys. Tolik papíru, to bude bomba. Ty kokos, to sami neveze. To jsem dal možná trochu víc. No, to jsem dal trošku víc. Zamucháme. Tak. Ne! Tak, a je tam. Představte si, že ty jsou nějaké zamknuté dveře a chce se dostat dovnitř. Takže jdeme na to. Zamknuté dveře. Není problém. Alhumora! To jsme dnes chtěli udělat, ty vogue, aby to takhle vypálilo. Hádám, že máme asi otevřené už. Tak, čus. Takže teďka už by to mohlo stačit z těch kouzel, takže... Teďka chci udělat novou věc. A to zkusíme, kolik nejvíc papíru se dá vlézt do té huky a jestli to fakt vybombí totální bombu. Zkusíme tato totální bombu. Možná to je jak předtím, jo, ale nevadí. Zkusím to tam fakt dát. Tak. Ty kokos! Možná, že to zase nerozbíjí jak předtím. Prdela! Nevadí, dáme to tam znovu, dívejte, dívejte, dívejte. To fakt půjde. Jen musíte věřit. Zkus na vypálit prostě, no. Číz! Teď to musí jít! A juž, už by nebyl. Trošku větší kus. To je půlka z toho, co jsme udělali. Takže to tady se tohle jednoho, takže... Zkusme to tam dát. Je to tam. Mladu! Tak já můžu nechat být, boys. Tak tenhle kus. Tak, tohle je trošku větší kus. Prostě hlupák, jo, boys, ale taky kus tam prostě musím dát, to prostě ne. A lepší, tak. No. Toto je teprv, tolik papíru. Tak jo, boys. Poslední, prosím, přijďte mi, ať neumřu, jo? Jdeme na to. Vyšmala, lakbar. Necítil, jo, ale prostě, jak jsem dal ten ohýnek na ty ruce, tak jsem poje vyskočil, boj, sorry. No tak já už musím ukončit, protože tady musím ukončit ten board, co jsem teďkom udělal. Musím se, že dáte like a odběr a uvidím se jako další videa. Mějte se, čahoj.